partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Toto je talk show zvaná Houseboat a já jsem Petr Horký. Vítám vás při sledování dalšího dílu. Tentokrát jsem se bavil s antropologem Martinem Soukupem o tom, nakolik lze prohlásit, že válčení je člověku přirozené. Jde třeba najít naprosto mírumilovný kmen Indiánů, anebo naopak, úplně všichni doopravdy válčí a proč? Měl pravdu Karl Marx, když tvrdil, že až třídní nerovnost vede k válkám a bojům? Začíná velmi zajímavý rozhovor o tom, zda jsme tvorové závislí na válkách, anebo zda bychom uměli žít i bez nich. Kdo chcete video bez reklam a včetně bonusu, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího Houseboatového povídání. Dnešním hostem je antropolog Martin Soukup, docent Martin Soukup. Martine, buď zdrav, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Děkuji, ty učíš kromě mnoha jiných témat také téma války. Ano. Máš na to speciální semestrální seminář? Přesně tak, celý semestr. Takže půl roku učíš studenty antropologie a studentky o tom, prostě o válce mezi lidmi. Jo. Co je na tom tak složitýho? No, mně to téma přijde čím dál složitější. Už jenom tím, jak si třeba budem definovat válku. Dobrá. Nebo co si s válkou spojujeme. Tím, jak se věnuji antropologii a ty víš, že mě lákají, řekněme, exotické společnosti, že jezdím na Novou Gvineu a i jinam. Třeba taky jsme spolu byli na Filipínách před pár lety. Filipínci byli v těch tradičních dobách proslavení nechvalně jako lovci hlav. A teď pochopitelně antropologové se také věnovali otázce studia třeba války v aliterárních společnostech, tedy těch neznalých písma. A jak si do toho si promítali celou řadu svých vlastních představ o tom, co teda ty aliterární společnosti jsou zač, jestli jsou vlastně z podstaty mírumilovné, nebo jestli jsou válku chtivé. A vlastně je na tom zajímavé to, že to většinou byly spíš ty představy než fakta. To právě mířím k tomu, klidně pokračuju, jestli jsi chtěl ještě navázat. No, jenom to, že vlastně celou řadu těch takzvaných aliterárních společností, tak antropologie začala poznávat relativně pozdě. V podstatě v okamžiku, kdy tam nastala nějaká koloniální situace. Ono, asi nejlépe se to dá ukázat na zmiňované Nové Gvineji, kde ten ostrov je pestrý kulturně, pestrý jazykově a teď s lehkou nadsázkou. První tam přišli koloniální úředníci, v závisu za nimi přišli misionáři a s vyplazeným jazykem na vestě přišla antropologie. To znamená, vlastně až na vzácné výjimky neměli šanci studovat vlastně společnosti, řekněme, intaktní. Jo, jakoby anzich, jak jsou slavy. Přesně tak. Takže třeba slavná antropoložka, o který víš, jak mi tak jako lnu takovou jako velkou přízní Margaret Mead, jo? Tak ta třeba, když pobývala výzkumně na Nové Gvineji, na řece Sepik, tak tam studovala skupinu Mundugumor, kterou představuje jako kanibaly a lovce hlav, ale v době jeho výzkumu oni dávno nebyli kanibalové ani lovci hlav. Že tak jako rekonstruoval nějaké vzpomínky pamětníků a tak, jak to vlastně dřív bývalo. A vlastně v antropologii se rozumí opravdu dva takové jako směry, řekněme takový ten rusovský a ten houbsovský. Jo? Ten ano, Thomas Hobbes, Leviathan versus člověk, až ušlechtilý divoch, jako tyhle ty dva protiklady. Přesně tak. A vlastně až do, řekněme, doby po druhé světové válce existovat primárně ta představa, že ty aliterární společnosti byly spíše mírumilovné. Dokonce existuje, to je ještě z doby 50. let, kdy vyšla krásná knížka o skupiny Kungové, Sánové, Jižní Afrika, kde tedy ta autorka je nazývá jako mírný lid. A teprve pozdější tedy výzkumy ukázaly, že zas tak mírným lidem teda Kungové opravdu nebyly a že kriminalita a počet vražd u nich, že si nezadá s některými velkoměsty ve Spojených státech.
Takže mnohé představy o těch alternárních společnostech byly spíše takovou jako tou představou, kterou si do toho promítli vlastně ti výzkumníci. Tak to pojďme rozetnout. Vize ušlechtilého divocha. Mm-hmm. Nedotčený člověk v divoké přírodě, v lůně matky přírody je veden rajskou čistotou, neválčí, nebojuje a je zcela srovnán se zdroji, které má, nic víc nechce. Přesně tak. To je ta rusovská představa. Ano. Souhlasíš? Je to tak? Nebo vůbec, co ukázala věda? Je tomu tak? No, není tomu tak. Vůbec? Ani náhodou. Vůbec nikde na světě není úplně z podstaty mírumilovné jako etnikum? Já jsem četl v rámci přípravy na ten kurz a i v rámci přípravy na chystanou knihu, kterou si tak rozmýšlím, tak existuje studie jednoho amerického antropologa, zapomněl jsem jméno, ale není to pro tu pointu vůbec podstatné, kde naopak ukazuje, tuším, 5 skupin, které neznají násilí, které neznají válku. A když se ale podrobně podíváš na ty etnografie, tak zjistíš, že tak úplně čisté to vlastně není. Už jsem se chtěl jako radovat, že? Ale mně asi v tomhle ohledu přijde nejzajímavější studie, kterou provedl Napoleon Chagnon, jeden asi z nejkontroverznějších antropologů všech dob, ale zároveň člověk s obrovskou terénní zkušeností, který zkoumal jeho americké jaromámy, kteří jsou nejenom v antropologii velmi proslavení, vznikla o nich celá řada etnografických filmů. Kniha Sama mezi Indiány a další legendární kusy. Dokonce jako mnoho filmů u nich vzniklo, takže někde jsem četl, ale neověřoval jsem si, zdali, že je to pravda, že vlastně v podstatě měli svůj vlastní filmový festival, protože těch filmů tam vzniklo zkrátka mnoho, ale zároveň ta skupina je zkrátka opřena na celou řadu kontroverzí. V této souvislosti doporučuji krásný film Tajemství kmene, Secrets of the Tribe, kde to vlastně začíná, budu parafrázovat slovy, zase jsou tady, zase nás natáčí a když přijdou antropologové, jsou to vždycky samý lži, jo? Tím se otvírá ten film a je právě o kontroverzi u těch Janomámů. Ale co je zajímavé, je, že tento antropolog se zabýval rekonstrukcí genealogických vztahů, což je teda úmorná práce, v terénu jsem to sám před pár lety dělal a děkuju pěkně, protože to je, on to označil za největší nudu, jakou kdy zažil. A musím s ním souhlasit a to nemám takový rozsah dat jako on, protože on no pojďme k věci, pojďme. On zrekonstruoval genealogická data od nějakých 60 vesnicích. Mm-hmm. Údajně jako několik generací zpátky. Což teda strašná práce. To nechceš dělat. To nechci. A zároveň on je označil, tak jako ta antropoložka označila mírný lid, ty kunky, tak on je označil za zuřivý lid. Protože tvrdil, že vlastně, zjednodušeně řečeno, když se narodíš jako malý janomámek, tak s vysokou pravděpodobností umřeš násilnou smrtí. Uh-huh. Protože se mezi nimi vedou války, které jsou z důvodu msty a dalších, jak si rozepří. A on zjistil, na základě těch genealogických dat a ve srovnání s těmi konflikty, tak přišel s tvrzením, že úspěšní válečníci mají více dětí. Uh-huh. Což je hodně drsné tvrzení, protože v podstatě, jako kdyby tím říkal, že tam dochází jaksi k selekci agresivních mužů, protože když někdo dokáže být agresivní a má více dětí, tak pokud se to bude dědět... Z hlediska evoluce je to efektivní postup vlastně. Tak. On se pochopitelně v některých svých tezích opíral o tehdejší sociobiologii, což je samo o sobě jako velmi kontroverzní téma a jako velmi, řekněme, přátelský vztah měl s Edwardem Wilsonem, nedávno zesnulým zakladatelem sociobiologie. Ale na tom je pozoruhodná jedna věc, protože celá řada těch antropologických studií předpokládala, že vlastně k válce v těch alternárních společnostech dochází pod nějakým tlakem z důvodu nějakého nedostatku. Vlastně marxistická interpretace. Ano, ale tady se ukazovalo, že žádným nedostatkem zkrátka netrpěli. Protože zkrátka žili v tom tropickém lese a měli vlastně všeho dostatek z hlediska obživy. Ale tohle by se v takovém případě nemělo vyskytnout. Kdybychom přitakali těm antropologickým tezím o tom, že válku vlastně vedou z donucení, že stejně tak
když se dostali do koloniální situace, že i to bylo to domocní, že to vlastně, jako, že to byly války pod tlakem. Uh-huh. No, musím říct, že mě vlastně vždycky trošku potěší, když někde některé z těch jako core thesis marxismu dostanou pořádnou ránu podloženou vědou. A to jako nezavrhuji marxismus en bloc, že jako tam jsou témata a myšlenky, které podle mě ospravedlňují občasné jeho poloprobuzení. Ale když si řekneme, že to je více v poli idealismu, než v poli skutečně opřeném o realitu, tak je mi to jako milé. Ale zpátky k našim válkám. Máme tedy představa ušlechtilého divocha je pase. Války nebyly vedeny mezi různými etnickými kmeny v drtivé většině případů z nouze, ale prostě mnohdy jakoby pro zábavu. Pro zábavu bych neřekl. To je kvůli otázka. Prestiži, třeba, moci, třeba, ženám. Také. To měli právě Janomámové. Tady nechci zabíhat zbytečně do nějakých podrobností, ale oni měli tak jako každý příbuzenský systém je způsobem specifický, ale vlastně tam byl preferovaný sňatek s takzvanou křížovou sestřenicí, je to složitější vysvětlovat technicky, no ale kde pak chceš vzít a nekrást. Jo? Uh-huh. Takže různě manipulovali třeba tím příbuzenským systémem. Konec konců i potřeba jako obměňovat genom, s tím se různá etnika po světě vyrovnávala různě. Tolikrát skloňované eskimácké nabízení manželek přišedším cestovatelům taky má své logické pozadí. Ale jinak si zmínil velmi důležitou věc, že to je také třeba otázka společenského statusu. Jo, je to nějaká otázka. Já jsem velký válečník, takže jsem lepší, jsem dobrý. To třeba bylo právě u některých těch filipínských skupin, kde tam vlastně byla otázka sociálního statusu, kde oni vedli útoky na jiné skupiny za účelem lovu hlav. Uh-huh. Zajímavé je, že na rozdíl od jiných skupin, které známe po světě, jako byly třeba šuárové, kteří vyráběli canci, zmenšené hlavičky, nebo mundurukové také v Jižní Americe a jinde, tak oni si ty trofé nenechávali. Oni vlastně pro ně byly ty získané hlavy nejenom jako tím zdrojem sociální prestiže, protože třeba mladí muži tím pádem osvědčovali svou dospělost, ochotu vlastně jít teda na ten lov hlav a zároveň to se stvrzovalo takovou krásnou čelenkou, která končila ke zobákem zoborožce a ty potom pochopitelně toužili, ale zároveň to říkali spíše starší muži nebo staří válečníci, že vlastně je to zároveň způsob, jakým se zbavit vlastně řekněme frustrace a smutku. No jasně, jo? Ano. Krásně to pojmenoval Renato Rosaldo, který u Ilongotu právě na Filipínách dělal terénní výzkum a shrnul to vlastně slovy, že jít na ten lov hlav, že to je ten vztek zrozený ze smutku. Uh-huh. Že když se ti jako něco stane, někdo ti umře, děje se ti nějaké neštěstí, že vlastně to v tobě vzbudí ten vztek a ty prostě jdeš jako na ten lov hlav. Si to vytlouct. Jo. V té kultivovanější formě to zná každý chlap, který chodí cvičit nebo občas boxovat do pytle. V té méně kultivované to jsou takoví ti rváči vesnických zábav a diskoték, kteří potřebují tu svoji klukovskou nebo sotva dospívající agresivitu nespoutanou nějakým způsobem vybít. Ale ještě mi napadá jedna věc, protože kromě té sociální třeba prestiže, že teda jako dosvědčíš třeba svoji dospělost, to bylo v celé řadě komunit, včetně těch novogvinejských, to bychom si tady měli povídat o tom, jakým způsobem se vedly války v Papuánském zálivu, tak to je na samostatné povídání, třeba k tomu něco málo zmíníme. Ale zůstanu chvilku na Nové Gvineji a to je slavná studie Royera Paporta, to byl americký kulturní antropolog, který se dostal k té antropologii relativně pozdě, dost takovou pro mě jako zábavnou cestou a udělal teda velkou kariéru. Byl původem hospodský totiž. A asi trpěl krizí středního věku, co já vím, tak se zeptal svého štamgasty, jako co dál, a tak ten mu řekl, že možná je dobré jít třeba vystudovat antropologii, a tím štamgastou nebyl nikdo jiný než slavný psycholog Erik Erikson. Ta historika, kterou když o něm vyprávím, tak vždycky dávám k dobru. Ale on udělal výzkum na Nové Gvineji, konkrétně u skupiny Cembanga Marin, vznikla z toho krásná
knížka Prasata pro předky, nebo Prasata předkům by se to dalo přeložit, to je konec 60. let. A on se zabýval válčením, nebo cykly válčení a míru u této skupiny. A vlastně vysvětluje, což je pozoruhodné, válku jako kulturní adaptaci. Protože tak jako jiné novovinické skupiny, tak i Cembanga Maringové milují vepřové. Přesně řečeno, milují spíš chovat ty prasata, oni zas tak často nezabíjí Papuánci. A čím víc prasat, tím víc big man. A fungovalo to tam tak, že jako ta prasata patřila tomu big manovi. Já jsem si zasmál, jak používáš přirozeně pidgin language. Ten jazyk je dobok věců, čím víc prasat, tím víc big man. Tedy tím výraznější a prestižnější pozice kýženého gentlemana. Děkuji za rozvětou větu. No, v každém případě jemu patřila ta prasata, ale na to, aby se to prase, aby vyrostlo a mělo tu správnou velikost a váhu, tak ho musí samozřejmě něčím krmit. A tak je potřeba založit tu zahrádku a na tý pěstovat ty hlízy. A to se o ně nestará samozřejmě, ten big man, stará se o ně některá z jeho žen. A čím víc prasát, tím víc zahrad potřebuješ. A pak se to v určitý moment vlastně stane neudržitelným. A on vlastně tvrdil, že oni se zastaví jako na pomyslné hranici, kdyby hrozil zkrátka a dobře kolaps. A v ten moment, kdy se dostanou tu pomyslnou hranici, což je i z hlediska jako třeba udržování těch zahrad. Proč se zastaví? To mě velmi zajímá, ty z hlediska právě kolapsy, to je moje téma, že jo, které jsem s Mirkem Bártou řadu let řešil a udělali jsme o tom film. A právě jsme vždy narážili na to, že člověk není schopen tu hranici jako si vědomě stanovit a nepřekročit. Takže tady jsem velmi spozorný. Tady zatím údajně byla jednoduchá záležitost, protože o ty zahrady se staraly ženy. Když ty ženy začaly reptat, že jako těch zahrad je moc. No vidíš, ale to je recept, který funguje na celém světě, naprosto skvěle. Tak to byl pokyn vlastně k tomu, aby nastal čas kajko, to nazývali, kdy vytrhli ze země posvátnou květinu rumby. Česky se to jmenuje dračínka, nevím, proč byla posvátná, to si teda nepamatuju, to tam roste všude. A vlastně v tu chvíli, jako kdyby ta země začala být neobydlené, nepatřila nikomu. A byl to čas, kdy vybili v podstatě ta prasata, nechali si jich jenom pár. Ty skonzumovali. Připravovali se na boj, sezvali svoje spojence a pak se teprve šlo, a pak se šlo válčit. To je zase strašně líbal Marvinu Harrisovi. Říkal, to byl kulturní materialista, říkal, no jasně, jak jinak se připravit na boj, než vybít ta prasata, najíst se. Navíc ženská ho doma štvala, protože mrblala, tak šel pro jinou případně. Je to teda nesmírně hrubé, ale pánové, jestli vám doma manželka brblá a vás to rozčiluje, možná u vás začíná doba kajkou? Kajko. Doba kajko. Zamyslete se, hlavně ale teda nechoďte bojovat. Spíš bych to vnímal, že u toho snězení toho prasete by to mohlo skončit. A případně v tom fitku, ne? V tom fitku vybít tam tu energii a respektovat, že zkrátka ženské brblání někdy může být velmi moudré a mít dopad například v tom, že udrží tu civilizaci v chodu. No tady tyhle ty úlety nechám stranou, vrátím se zpátky k naší debatě. Jestliže jsme teda prošli rusovský pohled, kopnul jsem se do marxismu, pojďme k Thomasi Hobbesovi a k jeho Leviatanu, kde každý člověk člověku je vlkem, každý jen bojuje a válčí za své osobní zájmy. Je to tak? Tohle vlastně byla interpretace, která se objevovala v antropologickém myšlení primárně v 19. století. A já to vlastně nechápu v tuto chvíli jinak, než jako takovou ideologickou rukavici, nebo řekněme intelektuální opěrný pilíř té koloniální expanze a vytváření kolonii. Oni jako potřebují pacifikovat, oni mezi sebou vedou ty války a bez nás si neporadí a vybíjí se zkrátka mezi sebou. Tím netvrdím, že by to byli skutečně nějací jako mírumilovní beránci. Ono se stačí třeba začíst do dějin dobývání západu ve Spojených státech a to ty střety byly velmi drsné. No. Jo? Tam asi možná nejdéle, nebo nejdéle ne, ale hodně dlouho třeba vzdorovali Komančové a to, když si přečteš dějiny těch střetů s těmi osadníky a těmi Komanči, to jsou drsné scény. Ano, jako strašlivé. No, tam šli a skalpovali lidi i s ušima. Jo, když
Oni třeba pustili i ty zajatce, to je v jedné v té historice to je popsáno, a oni je pustili jako na tu prérii, pustili domů, ale předtím jim prostě uřezali kůži na chodidlech a řekli, běžte si domů. Jo, takže tam jako to nebyly žádní, jako na obou dvou stranách upřímně řečeno, jo? To zase jako, aby jsme tady... Ta nenávist se pak vlastně násobí a stupně. Na mě sáhla hrůza, jak jsi řekl, že vlastně tohleto vysvětlení koresponduje s tou kolonializací a na mě padla hrůza v souvislostech jako s retorickým modelem, kterým Rusko, nebo ruští pohlaváři, Rusko ne, co je Rusko, a ruští obyčejní lidé, tam pro Boha není co soudit, ale ruští pohlaváři tím legitimizují a vysvětlují vlastně útok na Ukrajinu, že to je to ta nacistická země, skorumpovaná, šílená země, která si sama neporadí a my je vlastně jdeme civilizovat, že ten model Ten model odedávna. Takhle se to třeba odehrávalo i na Fidži. Z důvodu kanibalismu. To ne, že by na Fidži neexistoval kanibalismus. No to samé ne, že by na Ukrajině neexistovala jako korupce. Samozřejmě. Pochopitelně. Ale třeba v případě toho Fidži se to jako hodně přehánělo, že tam vlastně jako to je na denním pořádku. A vlastně v očích třeba misionářů to znamenalo, půjdeme spasit ty duše. Jo, že to sloužilo jako ten... My je spasíme tím, že je buď přeměníme na křesťany, nebo zabijeme. Jo. To je, je to vlastně takový, jako, řekněme, intelektuální, dále se to tak nazvat, intelektuální opěrný pilíř. Jo? Ale že to, že to vlastně se legitimizovali. Jinak teď, jsem si vzal do úst křesťanství, nic proti křesťanství, tady je na místě, a to je pak na debatu možná s tebou, možná s nějakým religionistou, nakolik, kdy a jakou měrou se náboženství ocitá ve službách politiky nebo imperiálních zájmů a kdy opačně politika je ve službách náboženství jakéhokoliv, aby někam postoupila nebo aby učinila nějaké další kroky. To je další obrovské veliké téma. Jestliže jsme se bavili o tom, že neexistuje ušlechtilý divoch, tak patrně neexistuje ani jako z podstaty nesmyslně a bezohledně vraždící divoch. Tak. Přesně tak. Protože já to vždycky jako říkám na těch úvodních kurzech, jo, když se bavíme o etnocentrismu a kulturním relativismu, že vlastně člověk musí se snažit pochopit ten svět očima druhého, z čehož nutně nevyplývá, že s ním musíš souhlasit. Jo? To není tvoje pochopit povinnost. Pochopit jeho východiska. Přesně tak. Takže když se třeba, abych zůstal na mém oblíbeném teritoriu na Nové Gvineji, tak u některých těch skupin tam se kombinoval kanibalismus s lovem hlav. Asi nejznámější z tohoto hlediska byly Asmatové, skupina Asmat, která možná má na svědomí Michaela Rockefellera, a nebo také skupina Marint Anim, která v vozovkách sousedila s Asmaty. Sousedit na Nové Gvineji není tak jednoduché, je to velký ostrov. A Marint Animové ty se vydávali na velké výpravy, v podstatě až na území současné Papuje Nové Gvineje, protože Marint Animové žijí na území dnešní Indonésie, na té západní části toho ostrova. A pro ně vlastně ten lov hlav nebyl něco takového jako u těch Ilongotů, že by si šli vybít vstek, ale pro ně to bylo součástí vlastně, řekněme, kosmologie a chodu univerza, protože oni chodili na ten lov hlav proto, aby získali něčí hlavu a zároveň jméno toho zabitého. A to jméno potom dostávali mladíci vlastně při vstupu do dospělosti. A oni byli do té míry obávaní, že moc těch sousedů neměli a byli vlastně nuceni se vydávat na poměrně velké vzdálenosti, měli to vlastně promyšlené, kdy prošli územím ještě jiných skupin, kteří vlastně pro ně sloužili jako taková nárazníková zóna, protože ti, kteří byli napadení, kdyby se chtěli vrátit a pomstit, tak narazí na skupinu jinou, což je v podstatě jaksi mazané, ale je, vlastně to bylo součástí jako, jejich jako kulturní logiky. Jo? To, že to pochopíme, neznamená, že s tím zkrátka dobře musíme souhlasit. Je to pochopitelné, nemusí to být přijatelné. Přesně tak. Ale víš, i v současné antropologie se jako vedou jako debaty o tom, že vlastně to třeba jako nebylo násilí a tak dále. Se to jako změkčuje, ale ono bylo. On to krásně vystihl guvernér Papuje Nové Gvineje, Murray, to byl zřejmě nejdéle sloužící koloniální úředník tam.
Na tu dobu vlastně, řekněme, velmi osvícený, měl snahu jako chránit to obyvatelstvo. Díváme-li se to jako z hlediska dneška... Tehdejší optikou? Tehdejší optikou, ano. Dneska by to byl stejně rasista. Přesně a... tak, a jakože ano. No. Ano. A ten vlastně, když se objevily tyto tendence, spojené třeba s funkcionalistickou školou v antropologii, že každý ten kulturní prvek má tu pozitivní funkci pro ten celek a že to je strašně důležité zachovat vlastně ty, ty kultury jako takové, intaktní, tak na adresu těchto antropologů a antropoložek vlastně říkal, že by se tvářili jinak, kdyby předmětem toho lovu byla jejich vlastní hlava. Že je potřeba si uvědomit, že ty lidé zkrátka přicházeli o život, že přicházeli o své rodiče. Tam jsou některé ty příběhy, jsou velmi jako dobře popsány, kde tam ten, ta holčička jako referuje, jak prostě tu svou maminku a toho svýho tátu našla bez hlavy. Když jim potom vyráběli ty trofejní hlavy. Jo. Takže jako ano, pochopit, jako dívat se na to očima toho druhého, ale to neznamená, že já s tím nutně musím vyjadřovat souhlas. Ano. Chvíli bych se chtěl bavit o osobnosti bojovníka a kolem toho spojeného statutu. Konkrétně mám na mysli tvrdý, velký, úspěšný bojovník, který statečně zahyne a teď po něm zůstává ten odkaz toho zabitého hrdinství, to obětované energie, versus bojovníka, který ne třeba vždy tak hrdině, ale zachová si život a jako zdrhne ve správnou chvíli. Protože jako účel světí prostředky a podívejte na něho, on si ví rady a je tady tak dlouho funguje a tolik má zkušeností, ty jeho si držte. To, co vím z literatury, tak... Tam se vlastně často objevuje právě ten první model, kdy to jsou ti lidé, kteří jako, potom jsou následováni těmi dalšími. A v některých těch kulturách to fungovalo tak, že i ti staří válečníci, kteří už v podstatě nebyli ani moc schopní toho boje, anebo by v něm zahynuli hrdinskou smrtí. Že vlastně jako byli těmi jako mind leadery, jo? Těch mladších učili, schopných, radili, jo, přesně připravovali je. Přesně tak. Ale jak jsi hovořil o hrdinství, tak mě se při tom vybavila krásná myšlenka, Michela de Montaigne, mého oblíbeného filozofa, který říkal, že nemáme chválit vojáky za jejich hrdinství, ale tu situaci, do které se dostali. Že vlastně to hrdinství vytváří ta situace. Najdeš mnoho příkladů toho, že to tak bylo. Lukáš Přibyl vypráví o jednom vězni v táboře, natočil Zapomenuté transporty a tam se podařil útěk z toho tábora a ten člověk, který ho považovali za hrdinu, tak se prostřílil zpátky do toho tábora, protože tam nechal boty a věděl, že bez těch bot umře. Takže stejně jako prostě prostřílel tam a pak se prostřílel zpátky a pak ho všichni oslavovali a měli tendenci ho posílat té partizánské skupině do těch jaksi nejtvrdších akcí, ale on prostě věděl, že stejně nic neudělá a prostřílel se zpátky jako pro své boty a zpátky. No. Že možná ta situace také něco s náma dělá. Tak to bezesporu. A zase o to můžeme opřít rozsáhlou diskuzi několika filozofických škol, které řeší sílu osobnosti versus předurčenost situace, která nás pak k něčemu vyšle a přinutí nás to vyhrotit. Poslední téma ve vztahu k tématu války, antropologie, lidé na různých místech světa. Zdali si myslíš, že je možné, aby lidé byli bez válek? Byly doby, kdy se říkalo, není možné, aby lidi byli bez otroků. Vždycky to tu bylo, vždycky ti, kteří obsadili nějaký kmen nebo nějakou jinou zemi, tak se vznesli otroky. Díky za poslech i za každý konstruktivní vstup do diskuze. Těším se na další setkání. Zaklikněte like anebo odběr, abyste měli informace i o dalších pořadech. A pokud chcete videa bez reklam a včetně bonusů, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Ahoj. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.